To budou ještě do mé komunistické zásoby. Ahoj! Máme tady speciální díl, ve kterém bude všechno naprosto speciální. První speciální věc, která tady je nejlepší kytarista v Česku Jirka Rambousek. Čau. A budeme tady mít speciální český kytary, protože tenhle díl bude ve znamení zlatých českých ručiček.
Co to máš v ruce vůbec? To je moje hlavní kytara číslo 1. To je můj custom zakázkovka od Rudy Sivčáka na Slovensku. Je to úplně superová kytara. Prodal jsem kvůli tomu všechny dobrý značkový nástroje, skoro co jsem měl, a už ji mám asi 4 roky a fakt jako lepší jsem neměl v ruce. Takže ještě ti to nedávají zadarmo. Ale jako musím říct, že teďka se mi staví vlastně druhá a že teda jako ty podmínky od něj, nebo prostě od Sivčák Guitars, od celý tý prostě jako party jsou strašně skvělý a nesnilo se mi o tom. Jako chtěl jsem nějakou slevu, říkal jsem si, že už jako nějak hraju, že možná třeba jim nějak pomáhám, že je to oboustranný jako ty výhody, a tak jsem si říkal, jo, třeba by mohl slevit, ale jako velmi dobrý podmínky jsem dostal. Tak ale ještě to nebudu okecávat, protože se mi vlastně v červenci asi bude stavět vlastně stejný podobný model s pákou. A ještě se rozhoduju o barvě pořád. No a jakou bys preferoval? Mám takový 2 hlavní, asi žlutou, takovou tu jako, já nevím, Lambo jako žlutou, nebo takovou 80 žlutou, anebo se mi hodně líbí taková jakoby zelenomodrá, jestli si vybavíš třeba. No tohle je moc zelený, tak třeba, jo, tak jakože kdybys tady do toho dal víc modrý, já nevím, jak se tomu aqua se říká ty barvy. Jo, taková šílená prostě. Takže vlastně, když na to svítí pak třeba červený světlo, tak vůbec nevíš, co to za barvu. No jasně, no. Takovou, já mám rád ty extravagantní, ty moderní tvary, víš co, že tady, já mám rád na Stratu jako konzervu, klasický sunbursty prostě, ale na tu kytaru si myslím, na takovou špičku, to chce nějakou. Takže jako super Strat to bude taky. Určitě, tohle ten prostě tvar, no, to Longhorn se tomu říká, no. Longhorn. No, je. Jaký jsou tvoje oblíbený kytaristi? Tyjo, to je taková rozsáhlá otázka, nebo spíš odpověď by měla být rozsáhlá. No, toho Petruccio, jak už jsem zmiňoval předtím, ten vlastně mě přivedl k tomu fakt hrát a brát tu kytaru jako fakt na těžkou váhu. Jo, přesně, prostě táta mi to pustil, když mi bylo asi 13 a já už jsem hrál předtím, jako, ale prostě bylo to takový, jo, baví mě to, myslím si, že se říkalo o mně prostě v okolí, že jsem talentovaný, hrál jsem nějaký Klepna, jsem měl hodně rád, BBho a takový prostě bluesmeny. Ale vždycky to bylo, byl jsem dítě a kolikrát jsem fakt radši jsem šel si zakopat, prostě, nebo tak, jo, než tu kytaru. A byl jsem takovej, že jsem si říkal, dobrý, asi jsem, jako lidi okolo mě říkali, že jsem dobrý, tak jsem asi dobrý, ale prostě nějak mě to nebaví. No a táta přišel prostě ve 13 s tím, ani na mě nějak netlačil, ale prostě řekl mi, hele, tady tohle poslouchám teď, zkus si to pustit prostě. Dream Theater a Petrucci, no, a dá se fakt říct, že to byla láska na první poslech, protože hned jsem se do toho opřel, hned jsem začal sjíždět ty riffy, hnedka kytaru jsem potřeboval mít úplně, jo, najednou náboženství prostě se z toho stalo, jo. Úplně, a furt je? Fakt, jo, furt je, jakoby samozřejmě už jsem se trošku posunul, ale nemůžu toho Petrucciho vyloučit z toho, protože bez něj bych tady nebyl a nehrál bych prostě, jo. To byly ty hodiny a to bylo to prostě, já chci mít všechno, já chci mít fousy jak Petrucci. Ale nerostlo ještě. Ne, teď už to ani nechci, ale prostě tenkrát to bylo šílený a fakt vděčím tomu za to, takže nejoblíbenější kapela určitě Dream Theater a Petrucci, ale jako kytaristy, no, Yngwie, jako Malmsteen mě hodně ovlivnil a ten je asi jako, ten je úplně top, jako když bych toho Petrucciho, když bych tam odmyslel tu nostalgickou část a Váje mám hodně rád, taky do něj jsem proniknul celkem nedávno, protože má trošku složitější, že, tu muziku, komplikovanější harmonie, ale je to geniál. A Jason Becker. Jasně. Takže asi tyhle 4, dejme tomu, že nejvíc prostě, a Paul Gilbert ještě, takže 5. Dejme tomu, že dáme Petruccio, Yngwie, Gilberta, Beckera a Váje. A dám to jako top 5, takhle. Ty s tím Gilbertem jsme ale udělal radost, toho jsem si jížděl taky, máš tu knížku? Nemám tu knížku, ale vím, že ji hodně kytaristů jelo a jak já jsem právě sjížděl Petruccio, tak jsem hlavně tu Rock Discipline, tu knížku jel, která je jako ze stejného vlastně, že od těsta, prostě to rech video, ty kazety, jakoby. Takže spíš tu Petrucciáckou, no. Takže hodně ty chromatiky a takový. A pamatuješ si ty riffy? Jako Gilberta. No. Jo, tak technical difficulties, to jsem hrál furt. Dlouho jsem tam
vole! Není to ono už. No právě, ale víš, na to dobrý... Víš, jaký to je ten pattern? Takový ten, že tady máš 3 pull-offy a potom jakoby tři jsou půle. Padada. Jo, přesně. To je super, ježiš. Ale už dlouho jsem to nehrál, je to vidět, je to takový... To nevá, ale víš, že to existuje, takže když budeš potřebovat, tak to tam najdeš, to je já jsem to hrál, všechny takový ty, Racer X mě hodně baví, no já mám rád Gilberta jako z Racer X, no. A hrál jsem i Geek, člověče, minulý rok, skvělej, Mr. Big Tribute, jsme dali dohromady, oslovil mě basák, takový skvělej, Zdenda Imramovský se jmenuje, hraje výtečně Šíhena. A vlastně má tu jeho basu, takže je to úplně takový ten fanboy. Jako. A že potřebují kytaristu na Mr. Big Show a byly tam i vokály a všechno a tak jsem si stahoval. Takže i zpíváš? Ne, jakože byly tam vokály, prostě zpěvačky tam byly a prostě celá kompletní jakoby kapela, no. Oni si to hrajou sami a zpívají a to jsme nedali, no. Potřebovali jsme k tomu. Takže i zpěvačky už. Jo. No a to bylo super, že jsem zjistil, že vlastně Gilbert má fakt skvělý ty party i v těch Mr. Big a že si lidi myslí, že je to taková ta komerční stránka, i já jsem si to myslel, ale normálně je tam furt Gilbert, no. Tady je výborný, no. No a co aparáty? No, tak to asi nepotěším spoustu takových kytarových puristů teďka, ale už vlastně 3. rokem, 4. možná, 3. jedu vlastně full digitál, všechny věci na všechny koncerty, všechny nahrávky. Hraju na Fraktála, hrál jsem předtím na AX8, což je podlahový procesor. A teďka vlastně hraju na FM3, kterou vlastně dneska slyšíte, ten můj tón, to je ta FM3 právě. Je to nový procesor, úplně vlajková loď a stala se mi taky skvělá věc s nima, že evropský zastoupení mi napsalo po 3 letech, co jsem si koupil tu AX8, že mě nabízejí jakože tu FM3 taky za prostě super, jako, byly to super podmínky, nedávají to každému a neměl bych o tom nějak extra mluvit, ale prostě měl jsem v podstatě jako výměnu a bylo to úžasný a teďka mám prostě naprosto aktuální, skvělý aparát vlastně, nebo procesor. Procák. A jakoby začal jsem vlastně hrát na ty digitály, protože jsem v 15 začal hrát pravidelně docela, prostě měl jsem kšefty, naštěstí, bylo to super příležitost, dostal jsem pár las a jako v 15 utlý tělíčko prostě po Praze MHDčkem, to se s aparátama nedalo, tak jsem to otestoval a zvyknul jsem si na to. No. Někdy ta linka není ono, prostě jako ta bedna za tebou je lepší. Jo. Když jsou iníry, tak je to třeba super, úplně. No a teď, kdyby tady stala dodávka, tam prostě bedňák, jako, tak jaký aparát by to byl? No, musím být jeden. Může jich být víc, tak mám, jinak tahá, mám strašně rád mesu, jakože kvůli tomu Petruccimu a kdybych si měl vybrat jednu, tak asi Mark 2C+, což je ta, kterou slyšíte i na Master of Puppets, jo. Jasně. A taková prostě legenda, která teďka stojí šílený prachy, protože má to původní trafo. A Plexinu asi bych chtěl, no, Soldana možná. No, tyjo. Jako bylo by toho fakt hodně, ale jestli bych si měl vybrat jeden aparát, který bych fakt chtěl, tak bych chtěl Friedmana BS100 Brown Eye. Jasně. Což je Plexina na steroidech americká. Já používám moje slova. Jsi koukal na Jam Stage, víš? To si píš celý dětství, jsem na to vykoukal. Jo! Tak to mám radost, že se ti náš pořad líbí a dneska proto mám teda dobrý překvapení. Vyzkoušíš si, jaký to je? Budeš recenzovat kytaru. A jaký máš třeba takhle vztah k firmě Peavey? Tak vlastně nemám nějaký extra vztah, asi neutrální bych řekl. Vím, že existuje tak nějak a samozřejmě se mi vybaví 5150 jako to hlavní. To je taky jeden z aparátů, který je jasně, myslíš takový to. Tak Jirko, hele, co tomu říkáš? Tohle Van Halenovka. To je americká kytara Peavey, vyrobená v Hořovicích, Arkansas. Zkusí. Něco mě napadá.
Rovnou si uděláme technický okýnko. Dneska tady máme teda perfektního předváděče. Takže Jirka bude předvádět, jako jo. Já udělám takový technický okýnko. Tadyhle. Ta kytara je lípa vevnitř, javorový top, javorový krk, že jo, maple neck, krásnej. Pak tady máme custom PV snímače, speciálně proto. Přijde mi, že hrajou docela hustě teda a jsou rozpínací zvláštním způsobem. Jsou rozpínací tak, že každý ten poťák rozpíná ten snímač vepředu nebo vzadu. Jo. To znamená, jsou rozpínací zvlášť, což je taková novinka. A skoro bych teda jako na to kydnul trochu špíny. Že když už dělám rozpínací snímače, tak bych tam dal jiný čepičky. Tyhle ty fendrácký, co jsou klasický, dost kloužou. A až bude spocená ruka, tak to bude obtížný. A tenhle ten druhej se poměrně obtížně tam šahá kolem té páky, takže, ale určitě se to dá jako předělat, že jo? Takže já osobně bych sem dal nějakou lepku s rohama, aby mi to neklouzalo z ruky, když to přepínám, a nejspíš bych asi tohleto vyrušil, protože v podstatě nikdy nepoužívám jako humbuckera se singlem v kombinaci. Kytara je zajímavá pro mě určitě, ten krk mě baví, protože mám radši takový jakoby fendrácký typy, to znamená trošičku tlustší. Je to možná na mě až moc, ale je to rozhodně lepší než třeba Wizard, iba nězácký. A je to hrozně moc příjemný, je to vlastně jako na Music Manovi udělaný takovej ten satén olejovej, že to není vůbec lakovaný, že to je prostě... Měli byste si na to rozmejt ruce, aby se to nezašpinilo, ale jako... Skoro bych si umyl, tak je to super. Bude to pěkně černý. Příjemně se na to hraje a krásná ta kresba, ty očkový javory, to vás nikdy neomrzí, to prostě vypadá. No jo, no, má pravdu, je to tak. Ten krk je fakt příjemný, je fakt skvělý. Krk je asi tak hlavní silná stránka, bych řekl. Tak schválně, jak se to chová. Ostrý jsou ty snímače, hodně ostrý, já to trošku přicloním asi. Ale vzhledem k v tom Floyd Roseu tady bych možná uzavřel jako ten čistý zvuk, jakože tam je. Myslím si, že se na to bude dělat trošku něco jiného. Ty to umíš líp než já? Dáme jí.
No, oni mají zatím 4 barvy, co vím, tak je ta černá, a pak je nějaký Moonburst, jo, to je nějaká tmavě modrá, a Tiger. Jo, k té kytaře dostanete regulérně certifikát, jakože prostě, kdo pak to tam, který z nich to inspektoval, tyjo, PALL, Palivec. Tak když tam je certifikát, tak to bude teda jenom nějaký limited run, teda, že to bude jenom krátce. No. Třeba budou vzácný jednou. Můžou být jednou vzácný, no. Jestli to jsou pořád ty samý šalery, co... No vypadají tak jako, no já nevím, ty vole. Jsou nějaký, že jsou to ty starý, vole, ještě německý šalery, to budou ještě jenom komunistický zásoby. No a co jí říkáš té kytaře? Takhle, jak se ti na to hrálo? Je dost specifická, ale hrálo se mi na to fajn. Určitě ten krk fakt vyzdvihuju ještě jednou, je to super, je to hlavní výhoda, hlavní silná stránka. Snímače jsou super, na ty čistý prostě není dělaná, ale určitě na Brown Sound Van Halena je to super. A ten Floyd drží ladění dobře, takže já si myslím, že je fakt dobrá. Musíš ho ale jako... Drží ladění, v pohodě, ne, zase. Jo, celkem jo, hele, dělali jsme na to bordel. Když to shrnu, tak jako je na tom dobrá mechanika. A skoro jako za 60 táců bych do toho dal teda Tremsetter, určitě. Já jsem se do toho trošku hrabal, já to nestihnu samozřejmě. Ale myslím si, že za tyhle prachy by to mělo být prostě jako trošku tuší jako na té mechanice. Klidně bych tam dal Tremsetter. Což si můžete samozřejmě udělat. Jo, což si můžeš samozřejmě udělat doma, že jo, ale to znamená, že vezmeš vrtačku a tadyhle uděláš díru, to by skoro mohli udělat v té fabrice teda. To já moc neumím posoudit, protože na Floydy vůbec nehraju a celkem jsem jej odmítal až do té doby, co jsem mi řekl, že existuje Tremsetter a úplně to byl objev teda velký, ale... Jsem bych ho dal určitě. Ale musím říct, že ladí. To jako posuzuju, jak ta páka, jakou má vůli a ladí a to jo, jako. Určitě se na ní hraje super, já jenom prostě nemám rád to dolaďování. Měl by si to koupit někdo, kdo miluje Floyd Rose, teda tohleto. Miluje a nebojí se do té kytary jít, jako kvalitně udělaný to je, jako pražce z toho nelezou, jo, prostě materiál je špičkový, hraje to hezky a jako rozhodně, jako možná jednou bude vzácná. Možná. Jo, jestli jich tady udělají prostě jeden vagón, tak jako můžou být klidně vzácný ty kytary. A do Hořovic bych vzkázal teda, že by se měla udělat ještě jako teda rozhodně verze s pevnou kobylou, pro takový jako... Rozhodně. Že jo, když už tele, tak přesně, normálně průchozí struny a bude dobrá. Tak Jirko, já ti děkuju, že jsi mě dneska pomohl, jako. Fakt super. Ani nevím, jestli to bylo nějak platný, ale bylo. No, bylo, ale to je jako... Děkuju, tyjo, fakt paráda. Jako Malmstýna z Fleku ve dvojhlase jsem ještě s nikým nehrál, jako nikoho to ještě nenapadlo. Zvládnu se naprosto bravulně. Ano, nevím, ale byla to sranda, ale díky moc. Já děkuju taky, super, díky za pozvání. Vám děkujeme za pozornost a těšte se na další díly s dalšíma zajímavýma hostama a příště tuhletu zeď opravdu pustíme. A kdyby vás zajímalo, na který z nich jsem dneska hrál, tak je to tadyhle v rohu JVM 21C Combo.